Myslím, že jsem si dal na cestu takových futuristických poloautomatů. Pojistka vypadá jak u střelné zbraně. Zajímavý flipper, který nejde s čepelí. To vlastně jakási páčka, která mi vystřelí. A už to hodně blízko k automatu. I přes ten futuristický vzhled, který často dává nožům dost špatný ergonomický vlastnosti, tak zrovna tenhle se poved. Drží se dobře. Zajistit.